Dobrý večer, Boženko. Dobrý večer, pane doktore. Vy jste se nesešli? Ne. Proč? Milostivá paní říkala, že budete večeřet v grillu. Ale z toho sešlo. Nevíte, kdy se vrátí? To nevím. Tak já jim něco napíšu. Říkám, že se zblásil. Tak co bylo v tom žurnálu? Nic. Jak to nic? No tudíž takové ty obvyklé věci, no. Sjezd, železárny, hokej, slepičí farma, ale jinak nic. Mně nejde do hlavy, proč by tě bez důvodu posílali na žurnál. Ti říkám, že se zbláznili. Třeba si v tom žurnálu něco přehlídl. Ale nic jsem nepřehlídl. Prosím tě, Oldřichu, udělej mi jednu laskavost. Pojď se mnou, ať se přesvědčíš. Je 8 hodin, za půl hodiny jsme zpátky. Chceme se mít líp a k tomu nám pomůže jen práce. V lednu zasněli v železárnách první údery kladiv ve dvoulece. Rozjela se práce, která nás přiblíží o první dva vydatné kroky k blahobytu. Výsledky prvního měsíce dvouletky byly radostné. V lednu jsme splnili dvouletý plán na stopky. Teď přijde hokej a nakonec lepičí farma. Poslední den hokejového mistrovství světa v Praze nastoupili Rakušané proti Švédům. Švédové po vítězství nad československým mužstvem se už cítili mistry Evropy a světa. Nikdo z tisíců diváků na stadioně nevěřil, že by Švédům mohlo ještě mistrovství světa uniknout. Ale Rakušané skvěle překvapili. Rychlou a obětavou hrou překonávali tvrdé obránce Švédů a podařilo se jim vstřelit branku. Naše naděje, že přece jenom získáme titul mistra světa, stoupaly. A s nadějí stoupala také nálada mezi diváky. Znovu se potvrdilo, že ve sportu se nevyplácí podceňovat soupeře. Rakušané se byli jako lvi. Zadržovali všechny útoky Švédů a znovu útočili. A tak se podařilo to, čemu nikdo nevěřil a v to přece jen každý trochu doufal. Rakušané vstřelili Švédům druhou branku a vyhráli svůj zápas. V hledišti vypukla bouře nadšení, jakou zimní stadion ještě nezažil. Československo se stalo mistrem světa.